Ahoj, děti. Na straně 38 nadepsané C8 pokračujeme ve třetím cvičení. Vidím opět číselnou osu. Co kdybyste to vyřešili úplně, ale úplně samostatně? Přerušte se video a pokuste se o to. Tak, zrovna na řešení se podíváme. Trošku to zmenšíme. Tak ještě, výborně. Tak co jste udělali nejdříve? Hnedka jste se pustili do číselné osy. No to jsem si myslel. Zadání. Spočítej, nakresli a napiš. Ono je to někdy stejné, ale co kdyby tam byla nějaká změna? Tak, nejdříve první příklad. 12 minus 10 rovná se 2. Na číselné ose dvojka leží mezi nulou a pětkou. 0, 5, 10, 15, 20. To jsou ty tučnější čárky. Tak a teďka dvojku. Není to tady moc předepsané. Takže sem by se měla vejít ještě jednička, tady trojka a tady někde čtyřka, kdyby tam byly. Takže jste tu dvojku dali trošku dál od té nuly, ale ne moc. Tak, to byla dvojka, tohle to si smažu. 12 plus 2 rovná se 14. Takže něco podobného. Našli jste si 15 tady a 14 je i hned před. Takže tady ještě by mělo být 13, 12, 11, takhle tak. 14. 10 minus 1, 9. Takže ihned hned před, devítkou, před desítkou je devítka, takhle, pardon. 10 plus 7 rovná se 17. A tady pozor, něco podobného jako s tou dvojkou. Tady je 15, sem by se ještě měla vejít 16 a potom 17, a tady ještě vejít 18 a 19. No, tady to moc úplně nevychází, ale dejme tomu. Takže to by byla zkontrolovaná ta 17, měl bych ji spíš trošku dopředějit. 19 minus 0 rovná se 19. 19 je i hned před 20. A 9 minus 3 rovná se 6. Takže tady je pětka ještě i hned za za pětkou je šestka. Tak, takže jsme to takhle prošli. Možná, že ta čárka někde je více vlevo, více vpravo, ale ta čísla by se měla přibližně nacházet tam, kde jsou na číselné ose tyto číslice. Tak, máme zkontrolováno a další cvičení je za námi.